Tak, čau ty lidi, tady opět u 125 a já už si tam u dalšího videa. Dneska tady máme Brawl Stars. A máme tady kají první listopadu. A může být nějaký Halloween, Halloween byl včera. A nic jsem neviděl. Nic jsem neviděl, žádná děcka s lampionem, s halloweenskou maskou. A dneska budeme otvírat tady těch 7 boxů, nebo 8 možná. A co si zahrajeme ještě? Jeden den. Tam jdem hrát. Ne, to ne. Tak showdown a třeba duo. A třeba puka. A kde se tady to? Zas týpek nereaguje, takže oni jsou občas a fk. Ajaj. Ale ty dvě mají kolečky, jsou dobré. No. Na mě to padlo, že? No. Pátí. Tak si dám dynamajka, no. Aby to bylo to. Víte co? Mohl bych točit... Zítra natočím Granny, zase další Granny. Ne, my jsme dva... Oni jsou dva tí na blízku. Jak mě dohánějí? Jak mě dohnala? No. Zas pátí. Pak. Super, minus 2. Hej lidi, já nebudu mít nikdy 2300 pohárku. Dívejte, kolik mám furt. Já to... Já jdu. Prostě není nic. Hej, jsem tu dlouho nebyl. Čanda. Gamegrab, anebo Bravo Ball, tak dáme Bravo Ball. Ne, Bravo Ball mě nebaví. Lone Star je úplná blbost, to už jsem jednou hrál, ale ty já nevím, co tam mám dělat. Tam jste každý sám prostě. Robo Rambo. A jo, to jsou hráči versus robot. A jste tam každý sám, tak můžete do sebe střílet a to je pěkně blbé. Tak, co na jako budeme hrát? Zaniky? To je šopu. Kámo, to chcu! Tady pak jako Fortnite, máte tam V-Bucksy a V-Bucksy dostajete víc a za míň peněz. A tady to je opačně, že míň gemu a za víc peněz. O 300, o 240 korun to vzdraje to. Nebo o 240 gemu. Ale tady to si... Tak to jako jo, nebudu vám ukazovat to. A jde to nějak očítovat? Nevím, ale já už se chci za něco pechnout. Já nechci tu dvobu.
kámo. Poď už. Prší z nej musí byť ATK. Nezáme Frank. No. To jsem si mohl myslet. Ježíš tam. Teď nemáme žádný power point. Proč nemáme žádný PowerPoint? To je po mně brok. Pojď sem, srabe. Netrefíš, netrefíš. A on má 10 a my jednu jenom. To je velký rozdíl. Příště si vezmu rosu. Ona mi připadá rychlejší. Já mám jako dobrý pavostovníte. No. Já jsem mrtvý, že jo? No. Jak to mohl dát proti 16 PowerPointů? Startuky je na sponicu. 20. Raduj se, já se budu radovat, že mám 2299 pohárků. No tu si nevezmu. Vezmu si tu rosu. Time to the boot on the bombats girl. Time to the boot on the bombats girl. Scream. Bombats girl. Bombats ice cream. Šelina, šelina. Je velká kravina. Bibina, bibina, je velká brdlina. Haha, jste slabí. Pozor, máš tam týpk. To je barlej. Kámo. Pojď, jes, kámo. 9. Bula dáme, jak je nízo. No, El Primo mrtvej, takže je srap. Showdown. Jak kozoroch úplně. Osm! Ježíš, ale máme 20 chysta pohárku. A máme aj další Bravo Box a jdeme otvírat Bravo Boxy. Teprve jsem nedostal tady kto, nebo já už jsem měl 2300 pohárku. A už jsem to sebral v minulém videu, jestli si pamatujete. A já bych ještě, prosím vás, tady si zahrál ještě jednu hru, aby jsme měli i Big Box. Takže jdeme solo, kamo. Solo showdown. Solo. A to showdown. Co to jmenuje? Třeba ne, jenom solo třeba. Bull versus bull.
asi v pasti. Yes, mám to. Šest bravlerů. Jak ta hudba ještě k tomu v té chůzi. Showdown. A kde je showdownista? Kde se showdownisto? Ista. Já jsem... Come on, ty bulové běží jak bík prostě. Nemám tak to keno. Nedá se nic dělat. Ale konečně mám na 2300 pohárku, to je snad... Tak, jdeme teda Bravo Ball. Na to si beru El Primo. Pokud prohraje, máme minus 4 pohárku, teda já. Nejno, má třeba menší rank. Je z Rosa, kámo. To nejsme mrtví vůbec. No, vidíte, jak jsme dobrý. El Primo je nejlepší. Pojďte! Yes, kámo. Nita versus Nita. Jo, Rosa, ať to vezme. Ježíš. Myslíš, že to má ona? Ne, furt mi, ne, furt. Jen oni. Pojď, kámo. Pojď. To si děláš srandu, oni to... My jsme si dali vlastňáka. Gabriel to. Kam jdeš? Stop. Tak máme minus 4, jo? Minus 4, zas. Tak co půjdeme, aby jsme neměli minus 4. Showdown duo. Ne, El Prima nechcu, já chcu. Dynamite. Dynamite je nejlepší pro mě. Ještě bych mám zbytek jogurtu. Zasou AFK. No dobrý. To málem na mě dosáhla nebo došáhla.
Mi dejte vidieť. Yes! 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 Máme to. Máme bedna. A tu niekto po nich pôjde. Tak ne? Či další bedna, tam kde Frank nebo nejde? Co? Já jsem dal damage někomu? Yes, kámo, El Prima jsme dali jak nic. Karu, no Karu je blbý. Yes. Shoundown. Frank, Roberto. Pojď. Pojď. Pojď, kámo. Vem to, dělej. Pojď, yes, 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 kámo. Nemáme star tokenu, že? To je nás chval. Ale máme další Bravo Box. A když půjdeme třeba Bravo Ball. Hahaha, ha, ha. Já ti dám hahaha. Ha, ha. El Primo, time to budem bombackou. Let's do this. Vem to ně... Kámo, my jsme dobrá kombinace jak něco. Tak mě nechraňte, jo, tak si na mě, abysme neměli gol. Chraňte mě, pojďte! Pojďte! Pojď! Ne, pojďte, ne, to si děláte srandu. Tak nic, šeli, tak nic. Pojďte, vem to Rosso. Pojď. No. Lidi, proč mu to video musí být tak dlouhé? Jen kvůli takovým hrám. Řízení. Ale tu někdo je. To je úplně blbé. Konečně, kámo. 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 Takže sulí. Čau, kámo. Všechny jsme sundali, jak nic. 11. Yes, kámo. Před poslední 11 sekund. Prosím, star tokena. Yes! Máme big box, lidi. Fakt radost, jo? Tak, lidi, teď je nejlepší čas pro vás.
vy uvidíte timelapse a ozvu se vám a všechno dodělám. Tak máte timelapse. Tak lidi, nic nám bohužel nepadlo. Ale my si můžeme upgradenout tady nitu, prosím vás. A já už bych to opravdu však ukončil. Nic nám bohužel nepadlo, to je škoda. A pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. A můžete mě sledovat na Instagramu ulistala.cp4, máte ho tady napsaný. A i na Facebooku, máte dole v popisku videa všechny odkazy. A i web tam máte můj. Můžete se... Dobrý. Můžete pak ještě na Facebooku sledovat. Tady zase vám bylo, nebo v dole v popisku videa. A já se budu těšit do dalšího videa a čau.